Jak máme být my křesťany? Můžeme si otevřít 1. Jan 2.15. Nemilujte svět ani to, co je ve světě. Jestliže někdo miluje svět, není v něm Otcova láska. My křesťané nemůžeme být jak svět, nebo my musíme být světlo pro ten svět. My křesťané musíme chodit s Bohem a my křesťané musíme mít naše mysl jenom na Boha, ne na věci, co je od světa. My musíme chodit s Bohem každý den a strávit čas s ním, aby jsme měli vztah s ním. My máme ukázat světlo pro ty lidi, co nemají ještě Boha, aby viděli Boha na naše život. Mám body, jak být křesťané. První, poslušnost. Co je poslušnost? Poslušnost je respektovat lidi a Boha a máme mluvit slušně. Druhý, musíme rozprávat jak křesťané. Co je rozprávat jak křesťané? Je to, že viděj Boha a tvoje život a jaký slova jdou ven od tvoje úst. Má tam být pokoj a láska. Třetí. Spravedlivý. Co je spravedlný? Mají chodit světlom a být dobrý, aby lidi viděli na tebe, že jsi křesťan. Verný. Co je vernost? Být verný Bohom a s bratama a sestrama. Mít lásku. Co je láska? Boh je láska, i my máme být láskou a milovat se. Radost. Radostný. Co je radost? Že nejsi smutný, ale máš se radovat